Jaký roku? Dobré, děkuji. Děkino. Děkuji. Mia, přestaň. Joey. Roku! Nech toho. Jacku, čekej. Jacku. Čekej. Čekino, pojď ke mně. Jacku. Pojď ke mně. Jacku. Pojď ke mně. Jackino. Pojď tady. Tady ke mně. Jackinek. Pojď tady. Jacku. Čekej. Joey.
Jacku. Jak šikovný. Čekej. Wiku. Jacku. Baba? Joviku! Čeku! Ne, na Joviku. Jovi šikovný. Pojď. Pojďte! Roku, Joviku!
Čau, Joey. Joey. Pojď. Dobře, Joey. Pojď. Pomalu. Pojď. Mamka, čup, jdi mamka. Zájo! Pojď. Pojď, Zajko. Pojď, Kimičko, Joeyku. Pojďte. Kimi. Zájo! Jo, ty seš tam. Dobře. Ještě přede mě, kuk. Ještě, Joey, kuk. Pojď. Pojď.
Zájo. Jdeme se. Šup. Dino. Řek. Tak zle to není s tebou. Ale neohrabaný jsi hrozný, kamaráde. Hrozně neohrabaný. Pojď. Pojďte. Řeku. Pojď mi, Joviku. Bobby. Mia, Bo. Pomalu, Jacku. Pomalu. Chápu, že se znadchl, ale pomalu. Joey. Ahoj, že? No, ahoj. Tak pojďme, pojď. No ne, Jacku. No pojď. Jacky, no. Neskoušej. Tak, Jacku, sedni. Jacku. Jack. Jack, sedni. Sedni. A čekaj.
Tak je Jack šikovný. Joey! Joey! Jacku brzdí. Ne, nech se stáhnout Joey. Tak pojď Jacku, šup, Jack. Tak jdeme. Pojď, děkně. Jinak už tu máme i vlky, člověče. No. Mhm. Tady za kopcem hned ve Zmanovicích, tak už toho posílalo video. Kamarádka, že už tam běhá vlk, no. Mhm. Pojď, děkino, šup.